dnešním dílu DMP se stane něco strašného. A jen podotknu, na DMP máte jen jeden jediný život. Tak johle, fight s makem. Zabil jsem ho, takže to je nice. A teď to chce... no. Tady jsem našel makra, kámo, když jsem myslel, že ještě se mnou. Nev to odletěl, kámo, takže já půjdu asi zkusit záletět do království a něco vymyslet, protože tohle není vůbec dobrý, co se stalo. Denix! Co to? Kdo seš, kámo? Já nemám čas za tyhle vaše generály. Kámo. Ale máš. Tak pojď, když chceš. Herneš. Tak pojď. Ne, ty ho nebudeš, kamaráde. Ty on je dobrý. Ne. A teraz, já jsem ti hovoril, že zabudeš. Dneska je tvůj den. Pojď no. Konče English stenčku. Kámo, já jsem si vyzkrátil 3 totemy, já ani nevím co dělat. Tak pojď! To se nejde, klasika už. Musím rychle projít. Ne, kámo. Ne. Pojď no, pojď za mnou. Pojď, kámo, nikam nechoď. Úředníku, pojď sem. Mám tě. Denixi, toto se nemal robiť. Cože on, kámo, co? On zmizel. To ne, kámo, musím okamžitě do království. Okamžitě. Hej. Jdu rychle do království. Tak, už jsem tu. Ok, takže, rychle, Inviska, Plage Armor a jdu rychle do toho kanceláře. Že? Takové vězení, to nikoho nezajímá. Už jsem nás skoro tady, tak chcem uslyšet něco říkat? Musím se dostat do tajné základně a odpálit Orbital Strike. Co? A to okamžitě. Musím okamžitě následovat, kámo. Byla tam? Tady je nějaké tlačítko, počkej. Tak, a teraz... Už okamžitě, kámo. Odpálit. Nic neodpaluj! Okamžitě pojď sem! Okamžitě, dělej pojď sem, kámo. Nie. Musíme zastavit, kámo. Okamžitě pojď sem! Nic neodpálíš, kámo! Kde jsem? To ne! Tohle... No čo, páčil sa ti jeho stroj? Tak za to si zaplatíš! Nie, ty zaplatíš, že si zabil makra. Ty za to zaplatíš, ty hajzel. No čo, no, vieš, valieť. Vrastnu ti totem, kámo! Mám tak kultúre 50 FPS, ale to mě nezastaví. DMP dneska neskončí. Ale skončí, kámo, ale skončí. Ty vole, fuck. Hajzel.
Tak poď ne, kámo. Já čmu Idem. dočítam, aby si neměl lagy. Ty vole. No poď. Poď sem, no poď za mnou, jestli sa nebojíš, no poď. To sa bojíš, no ty sa bojíš, no poď. Poď, kámo. Poď tam. Poď tam. Čo má za zbraň, nejakú tajomnú secret zbraň? To je mejska, kámo, to neznáte vy od nefta. Já jsem tě sledoval, kámo, já jsem viděl, jak tam šel. Já jsem tě celou dobu sledoval. A to je secret bejska, tam si nemal byť. Kámo, tak za toto umreš. Že si to ešte videl, taký bonus. Ty, a kde je vlastně, ty nebo nef, to je ten hlavný? Řekni. Nepoviem, to nemôže nikto vedieť. Ale poviem ti, že ja ten hlavný fakt nie som. Ja som iba ten posledný, čo zostal, kámo. Takže jsem všechny zabil, jo? Včetně Makia. A musel som prestúpiť na záložný plán. A videl si ten ohnostor. No tak Áno, to bol vidím. ten záložný plán. No. No, Ale můj za záložný toto. plán ještě zabiju. Nezabiješ ma, ty ma dneska nezabiješ, kámo. Kámo, nezabiješ ma. Já se počím, znovu jsou tak špatnej. Jasně se mi prosím, kámo, to je... Dobře, jdu s mečem, kámo, můžu zabít mečem prostě. Štveš mě, tak zabiju mečem. Doriti! Kámo, Co je? typneš. Máš problém? Zabil si celú armádu. Zabiju i tebe. Skončil. Nezabiješ. Kde je? Tu je. Tu sa blížim. Wow! Doriti, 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 Doriti. A pojď! Neboj se tolik. Ha. Zabijte, víš kolik životu kvůli tomu chcíplo? Všichni dát DMP kvůli tobě chcípli. Bo hell to... Tá zbraň, čo máš, to je dosť, tak to ja nespoznám. A takže... Zdechneš. What the hell? Pojď! Kam, kolik teček tam jakože bylo, pedele? 1000! 1000! To, víš jak mám lagy z toho? To mi, kámo. Ja sa nemusím snažiť, lebo ty tak zlino z toho. What the hell? Tak toto nie, došlo mi toto mi o mnou. Pojď, no pojď! Ty mám mám 3 srdíčka, ale nebojím se. Kam, já tam nejdu, tam jsou lagy. Kámo! No wow. Kde si? Tu Daj si. se, pojď sem. Asi ukáž? No pojď, kam ty až? What the hell? What the? Za tohle skapeš, kámo. Ne, дуже fajn, zdávám se. Tak kámo, tady, kámo, já už mám tady na seš, a já mám tady máš všechny moje věci, tady máš všechny zásoby, všechny prostě, co mám. Hoď tam do tej diery všetko. Ale Tady, kámo. okamžite. To si nechám potřebu, kámo. Teraz čo spravíš? Co to No se mnou ty. bude, kámo, prostě, co se mnou, nezabij mě, prostě, já fakt dám poslední život. No momentálne?
ťa odvediem do bedrokového väzenia a tam dostaneš po zbytku života. Ale víš co, ještě ti něco musím říct. No. Dneska je ten den. A Víš, dneska je den, kdy... Jsi zemřel, kamaráde! Wow, kámo, dobrý! Ty vole, hoši. Já na DMP jsem oficiálně skončil. Odletím desítky tisíc bloků daleko, kde najdu normální civilizaci a v příštím dílu získanu zpátky svoje věci, které věci, kámo, ani nechci vidět, kámo. To jsi řekl, že se vyházím, kámo. Kámo. A získal si pak normální věci, hoši. OK, čus. No.